Ahoj děti! Na straně nadepsané B1 se pustíme do čtvrtého cvičení. V tomto cvičení mi nejdříve přečtěte zadání. Přečti a opiš. Budete opisovat řádek písmen a potom slabik. Podíváme se na Agátku, jak to budeme psát. Takže jak se píše velké B? Začneme nahoře s vysloučárou dolů, potom, jako kdybychom napsali P a přidali k tomu bříško od malého B. A takhle vznikne velké B. Takže třikrát si velké B napíšete začíná na druhé pomocné lince. Jeden oblouček k první pomocné lince a druhý ve spodu. Takže třikrát B, nezapomínejte na mezery a potom máme slabiky. Když motýl B přiletí na kytičku O, napíšete slabiku BO. Další slabikou je slabika BA. Motýl B přiletí na kytičku a nezapomeňte na čárku, protože na kytičku dlouhé A. Další slabikou je slabika bu. Motýl B letí na kytičku U. Potom zde je B, opět B a tentokrát letí na dlouhé E. Prší od zhora na E. Vždy vynecháte mezery a na konci se vám vejde slabika B s měkkým i. Nezapomeňte na ty čárečky, aby jsme to nepletli s nějakým l. Takže takhle napíšete cvičení. No a nyní můžete přerušit video. Opište řádek, vrte se, ještě to překontrolujeme. Fajn řešení, není to nic obtížného. Nejdříve jste napsali pěkně třikrát B s vynecháním mezer, potom slabiku Bo. postupně B, O, slabiku B, B, A, Nezapomněli jste čárku. Bu. B. U. B. B. E. A poslední. By. Postupně jste napsali B. Nějaké I. Máte? Nic nikde nezapomněli. Dodržování mezer. Výborně. Gratulace. Čtvrté cvičení je za vámi.